Welcome to Lesson 27. Vítejte v 27. lekci online kurzu od projektu English Hacker. V téhle lekci se naučíte, jak se používá zástupné zájmeno the one nebo the ones, jak říct čím team, a spoustu dalších užitečných věcí. Adam and Julia are still getting ready for their trip to the Czech Republic and they are packing their suitcases. Oh, God, this is chaos. Whose book is this? Is it yours? Yes, that's mine. I guess I forgot it at your place the last time I visited you. Is that the one I recommended to you? Yeah, that's the one. Thanks for that, by the way. It's one of my most favorite ones. But I should leave it here, shouldn't I? My suitcase is too heavy, even without it. The fewer things we'll pack, the better. Easier said than done. Tak jo, pojďme si to jako vždycky ještě jednou. Adam and Julia are still getting ready for their trip to the Czech Republic, and they are packing their suitcases. Oh God, this is chaos. Whose book is this? Is it yours? Yes, that's mine. I guess I forgot it at your place the last time I visited you. Is that the one I recommended you? Yeah, that's the one. Thanks for that, by the way. It's one of my most favorite ones. But I should leave it here, shouldn't I? My suitcase is too heavy, even without it. The fewer things we'll pack, the better. easier said than done no a jako vždycky to červené se naučíte v této lekci takže se pojďme do toho rovnou pustit co má adam s julie za lubem adam and julia are still getting ready for their trip to the czech republic and they are packing their suitcases to červené slovíčko still znamená stále ještě pořád takže když se zeptáte Are you still here? Why haven't you left? Tak to znamená Vy jste pořád ještě tady? Proč jste ještě neodešli? Are you still here? Why haven't you left? Nebo když řeknete We still don't understand what he said. Tak tím myslíte, my pořád nerozumíme tomu, co on řekl. Takže slovíčko still stále ještě. No a to Adam and Julia are still getting ready for their trip to the Czech Republic by znamenalo? Přesně tak. Adam a Julia se stále ještě, nebo stále, chystají na svůj výlet do České republiky. And they are packing their suitcases. Máme tu nové pravidelné sloveso pack, což znamená zbalit se, balit se, anebo pakovat se. Čili pack, pakovat se, zbalit se, zbalit si. Je to pravidelné sloveso, takže minulý čas by byl packed. Takže když řeknete: We haven't packed our suitcase yet, tak to znamená: My jsme si ještě nezbalili kufr. We haven't packed our suitcase yet. You should pack your suitcase and get ready. Měl by si svůj kufr a nachystat se, přichystat se. You should pack your suitcase and get ready. Noah, he doesn't like packing. On se nerad balí, on Nemarat balení. Who does, right? Takže Adam and Julia are still getting ready for their trip to the Czech Republic. And they are packing their suitcases. Znamená Adam a Julia se stále chystají na svůj výlet do České republiky a právě si balí své kufry. Takže se pojďme podívat, jakým to balení jde. And Julia says, "Oh god, this is chaos. Whose book is this? Is it yours?" Oh god, this is chaos. Určitě vám došlo, že to červené chaos, které se čte chaos, trošku zvláštně, znamená chaos, blázinec, zmatek. Takže, jak vidíte, tak jim to balení nejde zrovna hladce. Julia říká: Ach bože, to je zmatek. To je ale zmatek, to je ale blázinec. Oh god, this is chaos. Takže chaos, chaos, blázinec, zmatek. A dál se ptá. Whose book is this? Is it yours? To červené slovíčko whose je další z takových těch tázacích zájmen typu who, kdo nebo koho, where, kde nebo kam, what, co nebo jaký a tak dále. Whose znamená čí nebo koho, co je, čili tím slovíčkem whose se ptáme na Vlastnictví nějaké věci. Kdo vlastní nějakou věc? Whose? Koho nebo čí? No a Julia se ptá, whose book is this? Čí je tahle knížka? Whose book is this? Stejně tak se můžete zeptat, whose is this book? Takže jsou tam dva různé slovosledy možné. Čí kniha je tohle? A nebo čí je tohle kniha? Whose book is this? Whose is this book? Když se zeptáte, whose house is this? Tak to znamená, čí je tento dům? Whose phone is there? To znamená, čí telefon je tamhle? Whose friend is he? či je on kamarád? Whose dog was it? čí to byl pes. Takže si zapamatujte slovíčko whose, čí nebo koho, další stázacích zájmen. No a když se zeptáte whose phone is it, čí je to telefon, jak byste odpověděli je můj, je tvůj, je její, je jejich, je náš a tak dále. Když byste řekli je to můj telefon, Řeknete klasicky It's my phone. Když ale chcete říct pouze Je můj, to znamená, že zatím můj už nic nenásleduje, není tam žádné můj telefon a tak dále, musíte použít trošku jiný tvar než obvykle. A tím tvarem je mine. It's my phone, to je můj telefon, ale když chcete říct Je můj, it's mine. Když chcete říct, to je tvůj telefon, řeknete klasicky, it's your phone. Když ale chcete říct, je tvůj nebo je váš, řeknete, it's yours. It's yours. Když chcete říct, je to její telefon, řeknete, it's her phone. Když chcete říct, je její, řeknete, it's hers. It's hers. To je jeho telefon. It's his phone. Ale když chcete říct pouze je jeho, řeknete it's his. It's his. To je náš telefon. It's our phone. Ale je náš. It's ours. It's ours. To je jejich telefon. It's their phone. Ale je jejich. It's theirs. It's theirs. Takže si zapamatujte, že když říkáte, co či je, a potom při vlastňovacím zájmenu můj, tvůj, náš, váš, jeho, jejich, už nic nenásleduje, není tam žádné podstatné jméno, zkrátka říkáte jenom, ten telefon je jeho, ten dům je náš, je to moje, a tak dále, pak použijete tyhle tvary při vlastňovacích zájmen. Od my je mine, od your je yours, od her je hers, od his je výjmečně stejný tvar his, od our je ours a od their je theirs. Takže mine, yours, hers, his, ours and theirs. Whose phone is it? It's mine. Je můj. It's yours. Je tvůj, je váš. It's hers. Je její. It's his. Je jeho. It's ours. Je náš. It's theirs. Je jejich. Takže to jsou nové tvary přivlastňovacích zájmen. Pokud po přivlastňovacím zájmenu můj, tvůj, váš, jejich a tak dále nic nenásleduje, použijete tyhle tvary. No a Julia říká, Oh God, this is chaos. Whose book is this? Is it yours? Ach bože, to je zmatek, to je ale chaos. Čí je tahle kniha? Is it yours? To is it yours by znamenalo? Přesně tak. Je tvoje? Je ta knížka tvoje? Čili nenásleduje nic, žádné tvoje knížka, takže tam je tvar yours. Is it yours? No a Adam odpovídá, yes, that's mine. To by znamenalo? Přesně tak, ano, ta je moje. Ano, ta knížka je moje. Yes, that's mine. Čili opět, Ona je moje. Už tam neříká, to je moje knížka. Říká jenom, to je moje, proto tam máme ten tvar mine. A dál Adam dodává, I guess I forgot it at your place the last time I visited you. Čili I guess, já hádám, nebo myslím si, I forgot it, že jsem ji zapomněl, že jsem tu knížku zapomněl, at your place. At your place znamená u tebe, u tebe doma. Všimněte si, že když chcete říct u vás, u nás, u nich, u mých rodičů, u mého nejlepšího kamaráda a tak dále, říkáte vlastně na místě toho a toho člověka. Čili u tebe by se řeklo na tvém místě. At your place. U něj by se řeklo na jeho místě. At his place. U nás by se řeklo at our place. U mých rodičů by se řeklo na místě mých rodičů. At my parents place. No a když tam máte u mých rodičů, u mého kamaráda, u mého šéfa a tak dále, tak to place se dá i vynechat. Takže můžete říct jenom at my parents. Takže at my parents. Nebo at my parents place, u mých rodičů. A u mého nejlepšího kamaráda by se řeklo at my best friends nebo at my best friends place. Takže si zapamatujte, že když chcete říct u někoho doma, tak řeknete na jeho místě nebo na místě toho a toho člověka. At your place, at his place, at our place. At my parents' place, at my best friend's place. Když byste tedy chtěli říct u Adama, tak řeknete na Adamově místě, čili přesně tak at Adam's place. At Adam's place. Takže Adam říká, I guess I forgot it at your place. Myslím, hádám, že jsem tu knížku, že jsem to zapomněl u tebe. The last time I visited you. Vy víte, že slovíčko time znamená čas. Ono má ale v angličtině ještě spoustu jiných významů, pokud ho skombinujete s jinými slovíčky. Jako například tady. The last time, když to přeložíme do slova, tak to znamená poslední čas. Neboli naposledy. The last time. The last time. Stejně tak to time použijete, když chcete říct pokolikáté se co stalo nebo kolikrát se co stalo. Čili poprvé, po třetí nebo sedmkrát, jednou, dvakrát. Tady všude byste použili to slovíčko time. Takže něco si řekneme v téhle lekci a něco si necháme na další lekci. Takže pojďme se podívat, jaká slovíčka to time může vytvořit. The last time znamená naposledy, jako poslední čas. Když chcete říct poprvé, tak byste řekli po první čas, neboli for the first time. Po druhé for the second time. Po třetí for the third time. For the seventh time. Po sedmé. Pokaždé, když chcete říct po kolikáté se co stalo, po prvé, po druhé, po třetí, po padesáté, řeknete for, čili to po, potom ta číslovka, první, druhý, třetí, padesátý, the first, the second, the third, the fiftieth a nakonec slovíčko time, čili po první čas, po druhý čas, po třetí čas. For the first time. Poprvé. For the third time. potřetí. For the seventh time. Po sedmé. No a to time se dá také použít, když říkáte kolikrát se co stalo. To krát se tady vyjádří pomocí množného čísla times. Times. Mnohokrát, krát, se tedy doslova řekne hodně časů. Many times. To stejné, když chcete říct několikrát. To by se řeklo několik časů, neboli several times. Several times. To červené slovíčko several znamená několik. Třeba I have several dogs. Mám několik psů. No a v příští lekci se potom podíváme na to, jak se řekne třeba pětkrát, osmkrát, devětkrát a tak dále. Jak tušíte, bude se to opět tvořit s tím slovíčkem times, ale to si necháme na příště. Takže si zapamatujte, že to slovíčko time nebo times hraje roli i při tvorbě jiných slov. A my jsme si právě řekli, jak se řekne naposledy, the last time, jak se řekne po se co stalo, poprvé, for the first time, po třetí for the third time, po sedmé for the seventh time. No a kolikrát se to stalo? Mnohokrát by se řeklo many times, několikrát by se řeklo several times. Takže co by znamenala ta celá Julína věta? I guess I forgot it at your place the last time I visited you. Přesně tak. Hádám, že jsem ji zapomněl, tu knížku, u tebe naposledy, kdy jsem tě navštívil. I guess I forgot it at your place the last time, naposledy, I visited you. Kdy nebo co jsem tě navštívil. Takže to je slovičko time a slova, která tvoří. A dál se Julia ptá. Is that the one I recommended you? Takže se pojďme podívat na to the one. To je takzvané zástupné zájmeno. The one, the one. Vy víte, že to one znamená číslovka jedna. No a v angličtině má ještě i jinou roli, když nechcete v několika větách po sobě opakovat pořád to stejné slovíčko dokola. Když bychom se vrátili zpátky k rozhovoru Adama a Julie, začněme třeba: Ach bože, to je ale chaos. Čí je ta knížka? Je ta knížka tvoje? Ano, ta knížka je moje. Hádám, že jsem tu knížku zapomněl u tebe naposledy, co jsem tě navštívil. Je to ta knížka, kterou jsem ti doporučila? Ano, to je ta knížka. Když tedy v každé té větě opakuju slovo knížka, tak slyšíte, jak hloupě to zní. No a angličtina k tomu aby vlastně nemusela opakovat ta slovíčka pořád dokola po sobě tak má právě zástupné zájmeno the one this one nebo that one these ones those ones nebo the ones no a tohle zástupné zájmeno právě zastupuje to dané slovíčko které nechcete znovu opakovat čili Julia se ptá is that the one i recommended you, je to ta, kterou jsem ti doporučila, takže ona už neopakuje, je to ta knížka, ale říká jenom, je to ta, kterou jsem ti doporučila. Čili k tomuhle přesně slouží to zástupné zájmeno, abyste neopakovali pořád dokola to jedno slovíčko. Takže se pojďme mrknout na to, jak se používá. Jinak to zástupné zájmeno vypadá v jednotném čísle a jinak v množném čísle. Pojďme se nejdřív mrknout na jednotné číslo. V jednotném čísle máte tu číslovku one a k ní se může buď to pojít the one, this one nebo that one. To the one znamená ten, ta, to. This one použijete, když chcete na ten předmět ukázat a ten předmět je blízko. Vy víte, že to slovičko this znamená tenhle, tahle, takže this one, tenhle, tahle, toto. No a that one použijete, když na ten předmět ukazujete, ale je vzdálenější. Čili tamten, tamta, tamto. Například can you give me the t-shirt? Můžeš mi dát to tričko? This one? Tohle? Ukazuju na něco blízkého, co mám po ruce. This one? Tohle tričko? This one? Čili místo This T-shirt, tam dám to This One. This One? Tohle, tohle tričko, to, co mám tady po ruce. Čili místo, abyste řekli This T-shirt, tohle tričko, říkáte jenom tohle. A vy na to, Yeah, That One. Ano, tamto. Vy od toho trička stojíte dál, čili vy ho nemáte po ruce, ale ukazujete na něj. Yeah, That One. Ano, tamto. Čili místo that t-shirt, tu máme that one. Opět, t-shirt je zastoupeno tím slovíčkem one. A vy potvrdíte the red one. Přesně to myslím, to červené. Místo the red t-shirt, to červené tričko řeknete the red one. To červené. Can you give me the t-shirt? This one? Yeah, that one, the red one. Můžeš mi dát to tričko? Tohle? Ano, tamto, to červené. Takže the one, to, ten, ta, this one, tohle, toto, tenhle a that one, tamto, tamten, tamta. No a v množném čísle je tvar once, protože už mluvíte o více věcech, once, a s tím once se pojí buď to zase určitý člen the, the ones, nebo potom ukazovací zájmena v množném čísle these ones nebo those ones. The ones znamená ty. These ones ukazujeme na něco blízkého, co máme vlastně hnedka po ruce a čeho je víc, co je v množném čísle. Takže tyto, tyhle, a those ones ukazujeme na něco vzdáleného, čeho je víc, co nemáme po ruce. Takže tamty. Když bychom si to ukázali na příkladě. Which books do you need? Které knihy potřebuješ? Which books do you need? The new ones. Ty nové. The new ones. Čili místo the new books, tu máme the new ones. Those ones by Tolkien. Tamty od Tolkiena. Those ones by Tolkien. Čili ukazuju na nějaké vzdálenější knihy. Když bych ukazovala na nějaké knihy, které mám po ruce, tak bych řekla these ones. Takže which books do you need? The new ones. Místo the new books máme the new ones. Those ones by Tolkien. Tamty od Tolkiena. Místo toho abych řekla those books by Tolkien řeknu those ones by Tolkien. Takže tohle je zástupné zájmeno. The one, this one, that one pro jednotné číslo a the ones, these ones, those ones pro množné číslo. Tak, pokud ukazujeme na něco blízkého, použijeme this one nebo these ones. Pokud ukazujeme na něco vzdáleného, použijeme that one pro jednotné číslo a those ones pro množné číslo. No a pokud jenom mluvíme o nějakém konkrétním předmětu, pak použijeme the one pro jednotné číslo a the ones pro množné číslo. No a Julia se ptá: Is that the one? Čili je to ta. Bavíme se o knize, takže is that the book? Is that the one? I recommended you. Slovíčko recommend je nové pravidelné sloveso, které se naučíme, které znamená doporučit. Minulý čas od něj by byl recommended. Takže recommend, doporučit něco. Recommend. Například, he recommended me this service. On mi doporučil tuhle službu. He recommended me this service. Nebo se můžete někoho zeptat. What would you recommend? Co bys doporučil? What would you recommend? Nebo I don't recommend to go there now. Nedoporuču tam chodit teď. I don't recommend to go there now. To je tedy nové pravidelné sloveso recommend, doporučit. No a Julia se ptá, is that the one I recommended you? Čili je to ta, je to ta knížka, kterou jsem ti doporučila? Is that the one I recommended you? Když si to tedy přečteme ještě jednou. Oh God, this is chaos. Whose book is this? Is it yours? Ach bože, to je ale chaos. Čí je tahle knížka? Je tvoje? Čili tady se začínáme bavit o té knížce. A Adam na to. Yes, that's mine. Ano, ta je moje. I guess I forgot it at your place the last time I visited you. Hádám, že jsem mi zapomněl u tebe naposledy, co jsem tě navštívil. A Julia říká. Is that the one I recommended you? Je to ta, kterou jsem ti doporučila? Čili stále se bavíme o té knížce. A Adam na to. Yeah, that's the one. Což by znamenalo? Přesně tak. Jo, to je ona. To je ta knížka, kterou si mi doporučila. Yeah, that's the one. A dál dodává. Thanks for that, by the way. Čili mimochodem, díky za to. Thanks for that, by the way. To by the way znamená mimochodem a hodně často se s tím setkáte v hovorové řeči. By the way, když chcete něco jako by říct stranou, Mimo to, o čem se bavíte. Thanks for that, by the way. Něco chcete říct bokem. Často také můžete vidět tu zkratku bt 2 btw, která je právě zkratkou tady toho by the way, mimochodem. Takže yeah, that's the one. Thanks for that, by the way. Jo, to je ona, to je ta knížka. Díky za to, mimochodem. It's one of my most favorite ones. No, a opět tu máme to slovíčko one, tentokrát ale zase v trošku jiné roli. One of totiž znamená jeden z. Tedy, když chcete říct, on je jeden z mých nejlepších kamarádů, ona je jednou z jeho zaměstnankyň, Stephen King je jeden z nejlepších spisovatelů na světě, to byl jeden z nejlepších koláčů, co jsem kdy jedl, použijete tady to one of. Jeden z. Například. Stephen King is one of the best writers. Stephen King je jeden z najlepszych Stephen King is one of, jeden z, the best writers, nejlepších spisovatelů. Is he one of the Apple employees? Je on jeden ze zaměstnanců Apple? Is he one of the Apple employees? No, that's not one of my books. Isn't it yours? Ne, to není jedna z mých knih. Není tvoje? No, that's not one of my books. Isn't it yours? Nebo she's one of the most inspirational people I know. Ona je jedním z nejinspirativnějších lidí, které znám. She's one of the most inspirational people I know. Takže si zapamatujte, že to one of znamená jeden z. No a to one máme v té větě ještě po druhé. It's one of my most favorite ones. To první one of je právě to jeden z a to druhé once to je právě to zástupné zájmeno, o kterém jsme před chvílí mluvili. Stále se bavíme o nějaké té knížce a Adam říká Thanks for that, by the way. Díky za to mimochodem. It's one of my most favorite ones. Je to jedna z mých nejoblíbenějších. Most favorite ones. Čili místo most favorite books, mých nejoblíbenějších knih, tam máme most favorite ones. Čili před to one nebo ones můžete dát potom jakékoliv přídavné jméno a různě ho vystupňovat. It's one of my most favorite ones. Je to jedna z mých nejoblíbenějších knih. Is that the one I recommended you? Je to ta, kterou ti doporučila? Yeah, that's the one. Jo, to je ona. Thanks for that, by the way. It's one of my most favorite ones. Díky za to, mimochodem. Je to jedna z mých But I should leave it here, shouldn't I? My suitcase is too heavy even without it. But I should leave it here, shouldn't I? Máme tu nové nepravidelné sloveso. Leave, left, left. On vlastně není pro vás úplně tak nové, ale máme ho tu v novém významu. Vy víte, že znamená odejít od někud, odjet od někud nebo opustit něco, ale kromě toho má ještě další význam. Nechat něco někde, zanechat něco někde. V podstatě opustit tu nějakou věc a nechat ji někde. Takže si zapamatujte, že to leave, left, left má více významu. Můžete například říct: Leave it here, please. Nechte to tady, prosím. Leave it here, please. Nebo: I can't leave you here, it's too late. Nemůžu tě tady nechat, je příliš pozdě. I can't leave you here, it's too late. Nebo: He left us there and didn't even say goodbye. On nás tam nechal a ani se nerozloučil. He left us there and didn't even say goodbye. Takže si zapamatujte nový význam toho nepravidelného slovesa leave, left, left. Kromě toho, že to znamená odjet, odejít, opustit, tak to také znamená něco někde nechat, zanechat. Co tedy říká Adam? But I should leave it here, shouldn't I? Přesně tak. Adam říká, ale měl bych ji tu nechat, tu knihu, že? But I should leave it here, shouldn't I? My suitcase is too heavy, even without it. To slovíčko heavy znamená těžký, těžký na váhu. Vy znáte slovíčko difficult? To znamená také těžký, ale ve smyslu těžký na vykonání něčeho. Když to těžký, heavy znamená na váhu, něco, co jde těžko uzvednout. Heavy. No a když jsme u toho, tak si řekneme i opak tohohle slovíčka. Light znamená lehký na váhu. Light. Takže heavy, těžký na váhu, light lehký na váhu. But I should leave it here, shouldn't I? My suitcase is too heavy. Ale měl bych ji tu nechat, že? Můj kufr je příliš těžký. My suitcase is too heavy. Even without it. Vy znáte předložku with, s a without je její opak, bez. Takže with, s, without, bez. Možná znáte tu písničku od you with or without you, s tebou nebo bez tebe. Takže my suitcase is too heavy, even without it. Co by to znamenalo? Přesně tak. Můj kufr je příliš těžký. Dokonce i bez ní, bez té knížky. My suitcase is too heavy, even without it. Takže to máme tři nová slovíčka: heavy těžký na váhu, light lehký na váhu a without nová předložka, která znamená bez. A Julia na to. the fewer things we'll pack, the better. The fewer things we'll pack, the better. Tahle věta znamená, čím méně věcí si zbalíme, tím lépe. Takže pojďme si říct, jak se takovéhle věty tvoří. Jak by se v angličtině řeklo čím tím? To čím tím se vyjádří pomocí určitých členů. The, the. Vidíte, že každá část té věty, čím méně věcí si zbalíme, tím lépe, začíná tím určitým členem. The, the. Potom následuje druhý stupeň nějakého přídavného jména. Čili my říkáme čím méně, tím lépe. Takže to méně, lépe se vyjádří tím druhým stupněm přídavného jména. Můžete říct třeba čím víc, tím víc. The more, the more. Čím méně, tím méně. The less, the less. Nebo the fewer, the fewer. Nebo potom čím šťastnější, tím milejší, the happier, the nicer, a tak dále. Pojďme si to ukázat na příkladech. Ta první věta, The warmer the weather is, the better, by znamenalo, čím teplejší je počasí, tím lépe. Takže začínáme tím The, The, potom následuje druhý stupeň přídavných jmen, takže The warmer, the better, a pak následuje, ale nemusí, zbytek květy. Takže the warmer the weather is, čím teplejší počasí je, the better, tím lépe. Všimněte si, že zatím the better není už žádné sloveso. Ono tam v podstatě nemusí být. Například, když bychom chtěli říct čím méně lidí, tím lépe, řekneme prostě jenom the fewer people, the better. A nemusí tam být vůbec žádné sloveso. Takže the warmer the weather is, the better. Čím teplejší je počasí, tím lépe. Další věta. The more beautiful the day is, the happier I feel. Opět tu máme the the pak následuje druhý stupeň přídavného jména. The more beautiful, čím krásnější The happier, im szczęślijsi, a pak ten zbytek the more beautiful the day is, im krasniejszy a den, the happier I feel, Tím szczęślijsi se cítím. The more beautiful the day is, the happier I feel. The more English words I know, the more I can speak English. Opět the, the, potom druhý stupeň přídavného jména a nakonec zbytek věty. Takže tu máme the more, the more. Čím víc, tím víc. The more English words I know by znamenalo Přesně tak, čím víc anglických slovíček znám, the more English words I know, the more I can speak English. Tím víc umím anglicky. The more English words I know, the more I can speak English. Na no větička. the fewer things you need, the easier it is to pack your suitcase. The fewer, čim the easier, čim jednoduši. The fewer things you need, čim věcí potřebuješ. the easier it is to pack your suitcase. Tím jednodušší je zbalit si kufr. The fewer things you need, the easier it is to pack your suitcase. Takto tedy se v angličtině tvoří takovéto čím tím. Čím víc, tím líp, čím méně, tím lépe a tak dále. Začínáte tím the, the, pak následuje druhý, stupeň přídavného jména a pak Následuje zbytek věty, který tam vlastně v podstatě nemusí nutně být. No a co vlastně říká Julia? The fewer things will pack the better. Máme tu slovíčko thing, což znamená věc. Vy už vlastně tohle slovíčko znáte z takových těch složenin jako something, nothing, everything, anything. Takže teď oficiálně thing znamená věc. Co by tedy znamenalo The fewer things we'll pack, the better. Přesně tak, čím méně věcí si zbalíme, tím lépe. The fewer things we'll pack, the better. A Adam na to odpovídá Easier said than done. Tohle je taková hezká fráze, která odpovídá takovému tomu českému: To se lehko řekne, ale hůř udělá. Easier said, neboli lehčí říci, than done, než udělat. Easier said, than done. To se lehko řekne, ale hůř udělá. No a právě jsme dorazili na konec téhle lekce takže si to pojďme ještě naposledy přečíst a já se vsadím, že teď už všemu bez problému rozumíte. Adam and Julia are still getting ready for their trip to the Czech Republic and they are packing their suitcases. Oh god, this is chaos. Whose book is this? Is it yours? Yes, that's mine. I guess I forgot it at your place the last time I visited you. Is that the one I recommended you? Yeah, that's the one. Thanks for that by the way. It's one of my most favourite ones. But I should leave it here, shouldn't I? My suitcase is too heavy even without it. The fewer things we'll pack, the better. Ha, huh, easier said than done. No, a to alkenec 27. Lekce. Takže já doufám, že vám nic toho z téhle nové gramatiky, z těchto nových slovíček problém. Pokud ano, klidně mi napište tady do komentářů, ráda pomůžu. Na www.englishhacker.cz lomeno online pomlčka kurz pomlčka angličtiny opět najdete studijní materiály k této i k předchozím lekcím ke stažení, volně a zdarma. No a pokud hledáte něco, kde byste si mohli procvičovat všechno z těchto lekcí v mluvené formě a učit se tak reagovat anglicky a angličtinu používat, pak mrkněte na www.englishhackerpremium.cz, kde vás všemi těmito lekcemi provedu formou mp3 nahrávek, ve kterých se soustředíme právě na mluvení. To je ode mě pro tuhle lekci všechno. Mějte se hezky, Englishhackři, a učte se anglicky efektivně a zábavně. Já se na vás budu těšit v 28. lekci. See you there. Bye bye.